Takže to, co je tu k vidění, to je můj počítač EDA. V tuto chvíli vybaven prehistorickou dvourychlostní CD-ROM mechanikou Panasonic. Vedle výkřiku moderní techniky, osmirychlostní mechaniky. Vuego, dál jsou zde reproduktorky se zesilovačem, šuplík na hard disk, obyčejný IDE 3,5 palce, který lze takto pak přenášet mezi počítači. Teploměr, který mi měří teplotu na procesoru, jestli se náhodou nepřehřívá. No a takový zvláštní displej, který je málo kde k vidění, na kterém se zobrazuje leccos, byť teď v tuto chvíli toho moc vidět není. No a zde je taktéž několik nálepek. Byl jsem dotazován, proč je zde nálepka Windows 95, když je tak nemám rád. Odpověď je prostá. Toto je zatím jediná podoba, které Windows mějí navštívit můj počítač. Tedy pouze jako nálepka. Počítač je zatím nainstalovány nemám. Tady je 15-palcový monitor AOC, také již letitý, nicméně stále dobrý. Záložní zdroj. Zde záložní zdroj. Zde počítač Josefko, který by slouží jako síťový server s operačním systémem Novell NetWare verze 3.12. Jak je patrno zde z monitoru. Edu mám připojeného taktéž k zesilovači, aby jeho Sound Blaster AV32 zněl na odpovídající úrovni. Počítač je neustále odkryt, protože se v něm stále hrabu. A zde poslední výkřik, který jsem si opatřil, je mechanika Yamaha, která slouží k vyrábění vlastních CD disků, jak hudebních, tak datových. Takže takhle nějak vypadá ten můj počítačový koutek. Historické relikvie. Generace Sound Blasterů. Nějaký ten software. Spousta různého bordelu. Součástky, náhradní díly, diskety. Také nějaká literatura. No, toto zde. Toto jsou počítače a laserová tiskárna, které jsem teď nějak opravoval nebo upravoval, a to vzadu, to je hromada bordelu, která se zde kupí od té doby, co jsme se sem přestěhovali. Pohled do útrop Edy, moc toho vidět není. Nějaký ten hard disk, 2,1 GB a 1,2 GB. Několik ISA karet, zatím jedna jediná PCI, což je videokarta, větráček na procesor a zde není vidět 32 MB RAM. Kdysi by toto číslo znamenalo docela slušné jmění, neboť za 32 MB RAM se dalo koupit auto.
dnes nic moc. Takže to by bylo v tuto chvíli vše.